Takže vážené kolegyně, vážení kolegové, já vás vítám u této poslední přednášky z předmětu správní právo římská 3. A dnešní přednáška by se měla věnovat tématu vyvlastnění a jiných omezení vlastnických práv, s tím, že dnešní přednáška bude přednáškou, která si dává za cíl nastínit teoretické základy. Těchto klíčových institutů správního práva neboli veřejného práva. Vy ty instituty již znáte z výuky práva ústavního, ale taky z výuky státovědy. Nejsou vám neznámé ani z oboru občanského práva, kde se o vyvlastnění referuje také. To znamená, tato přednáška je vlastně přednáškou, která se věnuje tématu. Nacházím si se na pomezí práva veřejného a práva soukromého. Praktickým aspektům aplikace jednotlivých právních předpisů v relaci k této materii se budeme věnovat na přednášce, která se bude odehrávat v letním semestru, protože jednotlivé právní předpisy jsou taky předepsány ke, ke klauzurní práci, to znamená, to, jak se platná právní úprava e, reálně aplikuje, e, jaké jsou různé konsekvence e, užití jednotlivých ustanovení, to bude předmětem výkladu v tom dalším semestru. Dnes si objasníme toliko e, teoretické základy a teoretické konstrukty, které jsou pak předmětem zkoušení e, u postupové zkoušky ze správního práva. Ehm, Přednášku bych rád rozdělil do takových čtyř um, segmentů, čtyř částí. Nejprve se budeme věnovat vymezení základních pojmů, pak ústavně právním základům problematiky, uh, ve třetí části uh, právní úpravě, hmotně právní a konečně úplně v poslední části procesní úpravě, tak jak dneska uh, na našem území platí. K tomu vymezení základních pojmů je důležité říct, že téma vyvlastnění je tématem klasickým, tématem, kterému se nauka správního práva věnuje dlouhodobě. A je to téma, které lákalo pozornost akademiků, vědců, veřejného práva již od konce 19. století. Lze připomenout osobnost Jiřího Pražáka, který byl nejenom profesorem rakouského ústavního práva, ale taky děkanem naší právnické fakulty. A Jiří Pražák se habilitoval se svým spisem o e, právní úpravy vyvlastnění v tehdejším Rakousku. E, ten spis byl vydán v Němčině v Praze v roce 1877. A stal se takovým základním, základním dogmatickým dílem, věnujícím se problematice vyvlastnění se, kterého pak vycházeli i další autoři. Pražáku v nástupce profesor Jiří Hecel, nejvýznamnější osobnost oboru správního práva mezi válečného období, přispěl přispěl příspěvkem o vyvlastnění do slovníku veřejného práva Československého, konkrétně do toho úplně posledního vydání tohoto slovníku, které vyšlo v roce 1948. Um, ale ti z vás, kteří se zajímají o veřejné právo, vědí, že slovník veřejného práva Československého vycházel již v meziválečném období Jiří Hecel byl jedním z editorů tohoto slovníku. A zejména po roce 1989, když se naše nauka veřejného práva vracela k těm starým institutům, chtěla navázat na prvorepublikovou klasickou tradici, chtěla hledat opět ty základy československé neboli české nauky veřejného práva, tak se obracela do slovníku veřejného práva československého, aby našla inspiraci, aby našla teoretický základ pro uh, jednotlivé instituty. Um, a je to dílo, které, se kterého čerpáme i dnes a um, student nebo absolvent právnické fakulty um, by měl být s existenci tohoto díla obeznámen. V případě, že by někdo z vás uh, pracoval na diplomové práci nebo později na dizertační práci z oboru veřejného práva, tak jistě je záhodno se do toho díla podívat a inspirovat se tím, co prvorepubliková nauka traktovala. A konečně Jiří Hecel se tématu vyvlastnění věnoval i ve své učebnici správního práva, č. obecné části, která byla vydána v nakladatelství Melantrich v roce 1937, a navazoval na Jiřího Pražáka. Hecel ve svém správním právu e, vyvlastnění definoval následujícím způsobem, a to je definice, která e, Largo Senzu e, ji lze aplikovat i ve vztahu k dnešní právní úpravě. E, Hecel píše, že vyvlastnění lze definovat podle našeho práva jako zásah do určitých subjektivních práv, zvláště do práva vlastnického ve prospěch všeužitečného díla kterým se práva ruší a zároveň pro jiného práva zakládají, a to z pravidla za náhradu. To je e, definice, která s určitými modifikacemi je platná i dnes. Je to definice teoretická, může být dále rozvedena v jednotlivých právních úpravách, ale je to definice, která e, je pořád platná. Co je teda vyvlastnění? Vyvlastněním je zásah do práva vlastnického, do práva vlastnického tak, jak je definováno občanským právem, to znamená v současnosti kodexem občanského práva. Vyvlastněním je buď odnětí vlastnického práva a jeho přechod na jiný subjekt, který nazýváme v nauce vyvlastnitelem, nebo jeho omezení, to znamená zachování vlastnického práva stávajícího, ale omezení jeho rozsahu ve prospěch vyvlastnitele. A Hertzell říká, že vyvlastnění lze provést ve prospěch toho, co nazývá všeužitečným dílem, což je termín prvorepublikový, termín z našeho pohledu možná i zastaralý. Ale kdybychom chtěli najít nějaké, nějaký společný jmenovatel vyvlastňovacích titulů v dnešní právní úpravě, tak bychom zajisté je mohli označit i dneska jako všeužitečná díla, ačkoliv hecel referovalo tehdejší právní úpravě, která zahrnovala zejména vyvlastnění za účelem budování nových železnic, telegrafů, elektrizační soustavy a v druhé polovině 30. let i gazifikační soustavy, tak dnes takovým všeužitečným dílem by zajisté mohly být i opatření k ochraně životního prostředí a celá, jiná, celá řada jiných opatření. Ten termín všeužitečného díla je tedy termínem značně dynamickým, reflektuje měnící se socioekonomické priority společnosti a práva, ale je termínem trvácím, který můžeme použít i dnes. No a konečně je tady e, ta maxima náhrady, e, o které se e, budeme bavit ve větším detailu e, během několika minut. E, a vidíme, že Hetzel referuje o tom, že vyvlastnění má být provedeno nebo může být provedeno z pravidla za náhradu. A Hetzel tím referuje o tehdy, Platné ústavě, která toto slovní spojení znala, naše listina základních práv a svobod již v článku 11 odstavec 4 požaduje explicitně, aby náhrada byla um, um, poskytnuta za jakékoliv vyvlastnění. Um, ale o tomto detailu, respektive o te te tomto aspektu problému, se pobavíme za chvíli. Na tomto místě si můžeme krátce vymezit, jaké jsou charakteristické znaky institutu vyvlastnění v teoretickém smyslu. Vyvlastnění je realizováno vždy na základě správního aktu, to znamená individuálního zásahu. Ten správní akt musí být důsledkem, musí být finálním závěrem určitého správního procesu. Ten správní proces nazýváme expropriační neboli vyvlastňovací řízení. Je samozřejmé, že poněvadž se v případě vyvlastnění dotýkáme zcela základních práv, práva vlastnického, tak v rámci vyvlastňovacího řízení je zapotřebí vysokou mírou garantovat práva zúčastněných osob a je potřeba taky právem zajistit možnost osob bránit se proti takovému správnímu aktu. Předpokladem pro vydání takového správního aktu je přítomnost veřejného zájmu jako neurčitého právního pojmu, přičemž je na orgánu moci výkonné, aby tento pojem ve vztahu ke konkrétní situaci vymezila a jednotlivé konkrétní situace podřadila anebo nepodřadila pod ten pojem veřejného zájmu. Od jiných institutů veřejného práva, které se svojí povahou blíží vyvlastnění, je vyvlastnění, se vyvlastnění odlišuje charakteristické tím, že v důsledku správního aktu dochází k vzniku, zániku nebo přechodu věcného práva ve smyslu práva soukromého. To znamená, vyvlastněním je taková, takový postup orgánů veřejné moci, kterým se buď vlastnické právo e, dosavadního vlastníka ruší a předmět vlastnictví přechází na jiný subjekt, na a anebo se dosavadní Vlastnické právo ponechává, ovšem jeho výkon je omezen, ale opět je omezen tím, že je zřízeno jiné právo ve smyslu práva občanského. To znamená, k pozemku je k příkladu zřízeno nové věcné břemeno, nové právo stavby a tak dále. Vedle toho veřejné právo předpokládá a dává pravomoc taky. K jiným formám omezení vlastnického práva, které ovšem senzu nenazýváme vyvlastněním. To jsou různé formy omezení, jakými jsou ku příkladu zřizování ochranných a bezpečnostních pásem, územních uzávěr a řady jiných územních omezení vlastnického práva které se ovšem od institutu vyvlastnění líší v tom, že zde nedochází ke vzniku práva věcného práva ve smyslu občanského práva, to znamená, nedochází zde k vzniku nového věcného břemene nebo nového práva stavby, ale dochází zde k vzniku specifického veřejnoprávního omezení. A konečně charakteristickým znakem vyvlastnění je náhrada za omezení vlastnického práva. U vyvlastnění, to znamená u odnětí stávajícího práva vlastnického, respektive jeho omezení věcným řemenem, se náhrada podle naší právní úpravy vždy vyžaduje a je neoddělitelnou součástí uh, výroku, uh, který zakládá vyvlastnění. Abychom si e, tyto základní instituty dále rozvedli a dali do kontextu s naukou, e, můžeme konstatovat, že onen správní akt, který je důsledkem vyvlastňovacího řízení, nazýváme v nauce nebo v dogmatice taky vyvlastňovacím nálezem, Jedná se o individuální správní akt, to znamená, dotýká se vždy konkrétní nemovitosti, nemovité věci a konkrétního adresáta. To řízení, které vede k realizaci vyvlastňovacího nálezu, nazýváme vyvlastňovacím řízením. Vyvlastňovací řízení je vedeno ve prospěch osoby, která se nazývá expropriant neboli vyvlastnitel, naše pozitivní právní úprava již ty latinské pojmy nepoužívá, ale je dobré je znát a je dobré být obeznámen i s tou odbornou terminologií. Tím vyvlastnitelem je vždy ten subjekt, o kterém to referuje konkrétní veřejnoprávní předpis. Tím vyvlastnitelem může být nejenom stát, ale taky osoba soukromého práva. Připomeňme konečně, že za doby Jiřího Pražáka a taky Jiřího Hecla um, existovaly ještě soukromé železnice a vyvlastnění ve prospěch stavby nových železnic bylo realizováno ve prospěch soukromého subjektu. Teprve během první republiky dochází postupně k znárodňování železnic. Ale ta, ten koncept, že expropriantem je osoba soukromého práva, která tak činí ve veřejném zájmu, není našemu právu cizí a má, má konsekvence nebo má paralely již do té starší rakouské úpravy. Vyvlastnění lze provést jenom v případě, že předpis veřejného práva obsahuje vyvlastňovací neboli expropriační titul. Uh, uplatňuje se zde tedy uh, velice striktně zásada legality. Vyvlastnění jako zásah do zcela základního práva, které je garantováno uh, listinou základních práv a svobod. Nelze provést jinak než na základě zákona v jeho mezích. To znamená, pro každé vyvlastnění musí být opora v předpisu veřejného práva. Přičemž vyvlastňovací titul musí být vždy v zájmu ochrany práv vlastníka interpretován restriktivním způsobem. To znamená, k vyvlastnění může dojít jenom tehdy, pokud nelze účelu dosáhnout jinak. A taky rozsah vyvlastnění musí být interpretován takovýmhle způsobem, který je restriktivní. Ten jehož vlastnické právo je odjímáno nebo omezeno, se nazývá vyvlastňovaným v latinčině expropriátem. Opět ani termín expropriát současná právní úprava nezná explicitně, Používá termín vyvlastňovaný, ovšem je dobré tento latinský pojem znát. Na tomto místě lze uvést, že vedle vyvlastňovaného, to znamená vlastníka pozemku, který je předmětem vyvlastnění, nebo vlastníka stavby, mohou být vyvlastňovacím řízením a vyvlastňovacím nálezem dotčena i práva jiných subjektů. Ku příkladu toho, kdo je oprávněný z věcného břemene k předmětnému pozemku, toho, kdo je oprávněn z práva stavby, zástavního věřitele a tak dále. To znamená, na vyvlastňovacím řízení e, může participovat a vyvlastňovacím nálezem může být dočena ve svých právech celá řada jiných subjektů, než je jenom vyvlastňovaný. Vyvlastňování je realizováno za účelem realizace všeužitečného díla a to všeužitečné dílo musí být v předpisu veřejného práva vždycky explicitně popsáno. ním buď veřejně prospěšná stavba, stavba energetické infrastruktury, telekomunikační infrastruktury, opatření za účelem ochrany životního prostředí. A celá řada desítky jiných předpisů znají jiná všeužitečná díla, která mohou být realizována na základě vyvlastnění. Vidíme, že institut vyvlastnění je zde institutem, který realizuje veřejný zájem a vlastně prolamuje zájem na ochranu vlastnického práva to vlastnické právo tedy není neomezeno. V případě nesouhlasu vlastníka, buď explicitního nebo mlčícího, může být jeho nesouhlas realizací veřejnoprospěšné stavby nebo jiného všeužitečného díla na jeho pozemku prolomeno vyvlastňovacím nálezem. Konečně charakteristickým znakem vyvlastnění je taky již řečené věcné právo. To znamená, v důsledku vyvlastnění dochází buď k přechodu vlastnického práva s expropriáta na exproprianta, tedy z vyvlastňovaného na vyvlastnitele, právní moci vyvlastňovacího nálezu, se vyvlastnitel stává novým vlastníkem a současní je mezi vyvlastňovaným a vyvlastnitelem, tímto vyvlastňovacím nálezem založen vztah soukromého práva, přičemž vyvlastňovaný disponuje nárokem na náhradu od vyvlastnitele. Vidíme tedy, že vyvlastňovací nález je takovým druhem individuálního správního aktu, který zakládá jak právo veřejné, to znamená právo mezi adresátem a státem, tak i právo soukromé, to znamená um, právní vztah mezi vyvlastnitelem a vyvlastňovaným. Ten, tato dvojí, duální povaha individuálního správního aktu bude mít pak klíčové důsledky pro soudní přeskum vyvlastňovacích nálezů a, a o tom si povíme něco ve větším detailu v následujících minutách. Přechod vlastnického práva ovšem není jedinou opcí nebo je, není jediným uh, způsobem, jak může být podle našeho práva vyvlastnění realizováno. Vyvlastnění může být realizováno taky tím, že stávající vlastnické právo je. Omezeno zřízením věcného břemene ve prospěch vyvlastnitele, anebo s řízením práva stavby. V tomto případě nové věcné břemeno nebo nové právo stavby vzniká v důsledku nabití právní moci vyvlastňovacího nálezu. Pro ty z vás, kdo e, již mají za sebou výuku občanského práva, je to zároveň spojnice s touto výukou. Protože si pamatujete, že jedním z titulů pro vznik věcného břemene je rozhodnutí správního orgánu a tady je právě případ takovéhohle rozhodnutí, to znamená rozhodnutím individuálním správním aktem ve formě vyvlastňovacího nálezu, lze zřídit věcné břemeno ve prospěch exproprianta. Stejně si pamatujete z výuky občanského práva taky to, že ke vzniku vlastnického práva může dojít na základě individuálního správního aktu. A vyvlastňovací nález je právě příkladem takového e, případu, kdy vlastnické právo vzniká v důsledku právní moci rozhodnutí orgánu moci výkonné. Vyvlastnění tak, jak jsme si je uh, popsali a definovali, je nutné odlišovat od jiných právních institutů, které v právu veřejném mohou vést k odnětí vlastnického práva. Její potřeba rozlišovat od konfiskace, to znamená propadnutí věci. Vyvlastnění není koncipováno jako trest. Vyvlastnění není důsledkem, Porušení jakýchkoliv povinností vyvlastňovaného. Propadnutí věci jako důsledek správně trestně právního řízení je jiným institutem, je to institut odlišný od vyvlastnění. U vyvlastnění expropriát, to znamená vyvlastňovaný, není trestán. Neporušil žádnou povinnost, která by existovala v rovině e, veřejného práva. Vyvlastnění je vždy individuální. Vyvlastněním neodnímáme nebo neomezujeme e, vlastnické právo abstraktně vymezených e, expropriátů. E, v tomto ohledu je potřeba odlišovat vyvlastnění od znárodnění, což je institut, který e, znali některé naše dřívější právní úpravy a které odnímali vlastnické právo k určitým předmětům vlastnictví unblock, ku příkladu vyvlastnění všech menších textilních podniků a tak dále. Vyvlastnění je tedy vždy individualizované. Vždy se týká konkrétního předmětu a konkrétního adresáta. Vyvlásení je potřeba taky odlišovat od různých forem policejních zásahů, které mohou vést k omezení vlastnického práva, ale taky od široké škály jiných omezení vlastnických práv. Již jsme si o nich stručně referovali, Takovým, takovými jinými omezeními vlastnického práva mohou být ochrana bezpečnostní pásma, chráněná území, Stavební uzávěry, záplavová území asanace, různé zóny havarijního plánování nebo mimořádná veterinární opatření. E, I u těchto omezení vlastnických práv se uplatňuje zásada legality. To znamená, vlastnické právo lze omezit jenom na základě explicitního ustanovení v e, předpisu práva veřejného, ovšem všechna tato jiná omezení vlastnického práva se odlišují od institutu vyvlastnění tím, že v jejich důsledku nedochází k zániku práva dosavadního vlastníka a jeho přechodu na vlastníka nového vyvlastnitele, nedochází ani k zřízení věcného práva ve smyslu práva občanského, to znamená, nedochází ke vzniku věcného břemene nebo práva stavby, toliko je stávající vlastnické právo omezeno tímto specifickým veřejnoprávním institutem. Dalším rozdílem oproti vyvlastnění je, že titulem pro tato jiná omezení vlastnického práva není expropriační nebo vyvlastňovací nález. Není nutně individualizovaný správní akt, ale takovým titulem mohou být buď abstraktní předpisy, to znamená zákon nebo podzákonné právní předpisy, vydané na základě zákona. V některých případech to mohou být správní akty, ale mohou být taky opatření obecné povahy, jiné formy veřejnoprávních jednání, ku příkladu souhlasy, ale v některých specifických případech to mohou být taky jednostranné úkony oprávněného subjektu. Energetický zákon nám říká, že v některých případech vzniká ochranné pásmo plinárenského zařízení okamžikem, kdy je takové plinárenské zařízení uvedeno do provozu. To znamená, v důsledku jednostranného úkonu určitého subjektu dochází k veřejnoprávnímu omezení vlastnického práva. Abychom si uvedli příklad z naší platné právní úpravy. U těchto jiných omezení vlastnického práva si musíme zapamatovat to, že jejich klíčový odlišností od vyvlastnění je, že v jejich vznikem nedochází ke vzniku práva v režimu civilního práva. To znamená, nedochází k vzniku věcného břemene, ani nedochází k vzniku z práva stavby. Jedná se o jiné autonomní formy územního omezení, které existují podle jednotlivých předpisů práva veřejného, ale nekorelují, nekorespondují s nimi nezbytně uh, v instituty civilně právní povahy. Toliko k vymezení základního pojmu k odlišení vyvlastnění od jiných forem, od jiných forem omezení vlastnického práva, které naše veřejné právo v současnosti zná. Pojďme k ústavně právním základům. V listě základních práv a svobod najdeme dvě ustanovení, které jsou pro téma vyvlastnění a jiných omezení vlastnického práva klíčové. Je to ustanovení článku 11 odstavec 3 listinní základních práv a svobod, které stanovuje to, co nazýváme sociální závazností vlastnictví. Říká, že vlastnictví zavazuje, nesmí být zneužito na újmu práv druhých nebo v rozporu se zákonem chráněnými obecnými zájmy. Jeho výkon nesmí poškozovat lidské zdraví, přírodu, a životní prostředů nad míru stanovenou zákonem. Pak tady máme čtvrtý odstavec, který nám říká, že vyvlastnění nebo nucené omezení vlastnického práva je možné ve veřejném právu a to na základě zákona a za náhradu. E, vidíme tedy, že listina základních práv a svobod obsahuje dvě ustanovení, e, se kterých lze v režimu. Našeho veřejného práva odvozovat omezení vlastnického práva předpisy práva veřejného. Vyvlastnění, o kterém jsme si referovali, jak jsme si ji vymezili v první části naší přednášky, bude vždy spadat pod čtvrtý odstavec. To znamená, to vyvlastnění, jehož důsledkem je odejmutí vlastnického práva dosavadního vlastníka, a jeho přechod na nového vlastníka, vyvlastnitele, neboli exproprianta. A nebo to vyvlastnění, jehož důsledkem je sice ponechání dosavadního vlastnického práva, ale jeho omezení věcným řemenem nebo právem stavby ve prospěch vyvlastnitele. Tyto vyvlastnění budou vždy spadat pod odstavec čtvrtý 11. článku. A bude se u nich vždy aplikovat, že je možné je provést jenom ve veřejném zájmu, na základě zákona a striktně za náhradu. Náhrada je tedy o vyvlastnění v tom smyslu, jak jsme si ji doposud vymezili, nezbytným předpokladem pro to, aby takové vyvlastnění mohlo být provedeno. Vedle toho existuje v režimu veřejného práva celá řada jiných omezení vlastnického práva, o kterých jsme si referovali již dříve, které chrání nebo poskytují možnost pro realizaci nějakého všeužitečného díla, ovšem nevedou k odnětí vlastnického práva, e, respektive nevedou k zřízení věcných břemen, k e, stávajícímu vlastnickému právu. Tato jiná omezení lze s ohledem na sociální závaznost vlastnictví podle existující judikatury ústavního soudu podřadit pod odstavec třetí. To znamená podřadit pod režim, kdy vlastnické právo je sice omezeno, ale náhrada Omezenému vlastníkovi nepřísluší. Doktrína vychází k konstatování, že omezení vlastníka z důvodu sociální funkce je možné jenom pokud jsou splněny tři kritéria. To znamená, za A, takové omezení je stanoveno zákonem, za B sleduje legitimní cíl a za C zachovává vztah přiměřenosti. Mezi omezením pro vlastníka a výhodou pro ostatní. Pod tyto kautely nelze vyvlastnění, tak jak jsme si v první části e, naší přednášky vymezili, zařadit. Jak jsem říkal, e, toto, vyvlastnění, e, toto vyvlastnění lze vždy realizovat jenom na základě e, náhrady, to znamená, odejmout vlastnické právo nebo omezit ho zřízením věcného břemene, nelze jinak, než tak, že expropriátovi bude náhrada přiznána. Ovšem v tom režimu článku 11 odstavec 3 se pohybuje celá řada jiných omezení vlastnického práva, které naše veřejnoprávní úprava zná. Jsou to různá ochrana, bezpečnostní pásma, chráněná území, stavební uzávěra, záplava území a tak dále. Velice zajímavou a v judikatuře diskutovanou otázkou je otázka, do jaké míry i v těchto případech lze přiznat náhradu omezenému vlastníkovi. To znamená, jaká míra omezení ještě náhradu Nepřipouští a jaká míra omezení je již, je již taková, že na straně omezeného vlastníka vzniká v režimu veřejnopráva nárok na náhradu. Zde je potřeba vycházet z takových tří základních premis. Za prvé, náhrada za omezení vlastnického práva. Může být podle předpisu veřejného práva zase přiznána jenom v tom případě, kdy takovou náhradu předpis veřejného práva za omezení explicitně přiznává. To znamená, i zde musí správní orgán postupovat dle zásady legality, může činit jenom to, co mu zákon explicitně umožňuje. V této relaci je potřeba vzít v úvahu i to, že určitá linie argumentace ústavního soudu připouští i v této relaci přímou aplikaci článku 11 4. To znamená, v určitých případech, zejména v případech zcela brutálního omezení vlastnického práva, třeba ochranným pásmem, by se otevírala otázka nebo by se otevírala možnost aplikovat článek 11 odstavec 4 bez dalšího, a i v případě, že předpis veřejného práva mlčí o právu omezeného vlastníka na náhradu, tak by bylo možné argumentovat tím způsobem, že takové právo na straně omezeného vlastníka vzniká. Dalším takovým, takovým determinantem pro tyto otázky je skutečnost, respektive východisko, že. Pokud výslovný nárok na náhradu eh, takovou náhra eh, absentuje, správní orgán s ohledem na princip legality nemůže takovou náhradu eh, vlastníkovi poskytnout. To je základní východisko, které je ovšem opět eh, do značné míry změkčeno možností přímé aplikace článku 11 4 a to jenom ve výjimečných případech. Další linie argumentace, která by teoreticky umožňovala náhradu na straně omezeného vlastníka, poskytuje judikatura Nejvyššího soudu, která v některých případech dovodila subsidiární aplikace ustanovení civilního práva o neoprávněno obohacení na straně toho subjektu, který má prospěch. To jsou dvě velké linie argumentace, které se vypořádají s problémem, že v předpisech veřejného práva u mnoha omezení absentuje možnost přiznání náhrady. Tou první argumentace ústavního soudu, která v některých velice závažných, tíživých případech přiznává možnost náhrady na základě přímé aplikace, Článku 11 4, tou druhou linii argumentace. Je argumentace nejvyššího soudu, která tematizuje subsidiární, použití, eh, subsidiární použití eh, institutu neoprávněného obohacení. A m, konkrétní, eh, konkrétní vymezení toho, eh, ve kterém případě by mohla být náhrada poskytnuta, závisí od konkrétní okolností toho případu. Já jsem pro tyto účely vybral několik rozsudků nejvyššího soudu, které buď tematizovali, tematizovali možnost anebo nemožnost přiznat náhradu v konkrétním věcem. V rozsudku nejvyššího soudu z 18.9.2012 se píše, že při právním zhodnocení konkrétní situace je třeba zohlednit případy, kdy se jedná pouze o plnění veřejného zájmu, bez tvorby zisku, od případů souvisejících s podnikáním být státem podporovaným. To znamená, nejvyšší jsou tady taky vymezil další kautelu nebo další e, kritérium, podle kterého by měly soudy v těchto případech postupovat. Velice zajímavým bylo rozhodnutí nejvyššího soudu z roku 2016 ze 30. 3. 2016, ve kterém se jednalo o omezení vlastnického práva podle zákona o civilním letectví. To byl právě případ, kdy předpis veřejného práva nebo v důsledku aplikace předpisu veřejného práva vzniklo ochranné pásmo letiště. Právní předpis sice znal a stanovoval omezení vlastnického práva, která existovala v tomto ochranném pásmu, ovšem jakýkoliv režim poskytování náhrady omezenému vlastníkovi absentoval. To znamená, pokud by správní orgán striktně aplikoval zásadu legality, nemohl by omezenému vlastníkovi nikdy žádnou náhradu přiznat a v režimu veřejného práva by na straně omezeného vlastníka nárok k náhradě neexistoval. Skutečnosti ovšem je, že v tomto konkrétním případě došlo k situaci, že v důsledku vzniku letištního ochranného pásma bylo vlastnické právo vlastníka omezeno natolik, že vlastník jej nemohl již jakýmkoliv způsobem využívat. A to za stavu, kdy zákon o civilním letectví neznal žádný způsob uh, uhrazení náhrady za toto omezení. Um, zde nejvyšší soud um, deklaroval uh, došel k závěru, uh, že uh, taková situace. By v případech vysoké míry intenzity omezení vlastnického práva ochranným pásmem byla v rozporu s článkem 11 odstavec 4 listiny. Současně ovšem nejvyšší soud říká, že ne každé omezení vlastnického práva musí automaticky vést k tomu, že vlastníkovi musí být přiznána náhrada za omezení, obzvláště za situace, um, kdy ochranné pásmo vlastníka věcí nijak v zásadě neomezuje. To znamená, nejvyšší soud zde um, přichází s aplikací zásady přiměřenosti, respektive um, operuje s intenzitou omezení a v případě, že tato intenzita je značně vysoká, jak to bylo v tomto konkrétním případě, tak uh, uh, aplikuje článek 11 odstavec 4 přímo, to znamená bez, bez ohledu na skutečnost, že zákon o civilním letectví e, nezná režim poskytování náhrady a e, náhradu přiznává. Toto je velice e, zajímavá problematika, e, zajímavá problematika pro ty z vás, kdo e, koho zajímají takové ty hraniční vztahy mezi veřejným právem a soukromým právem, nebo pro ty, kdo zajímají takové šedé, zákonem explicitně neupravené zóny. A zejména teda pro ty z vás, koho toto téma zaujalo, tak bych mohl doporučit dva články. Tím prvním článek je článek od kolegy Coufalíka, který vyšel v právních rozlech v roce 2016 a je nazván Omezení vlastnického práva ochrannými pásmi a územními plány. Zde autor um, plédoval za uh, možnost přímého, přímé aplikace článku 11. odstavec čtyři listiny i na některé případy ochranných pásem a územních plánů. A uh, dále si dovoluji uh, doporučit v této souvislosti uh, můj příspěvek do Konferenčního sborníku Sondy do stavebního práva, který vyšel v roce 2018 pod názvem Náhrady za stavebně právní omezení vlastnického práva Pandořina skřínka otevřena. A zde právě tematizují závěry této judikatury a evaluují ji s ohledem na judikaturní praxi. Ale to jenom drobné doporučení. Pro ty z vás, kdo by se snad chtěli věnovat těmto problémům do většího detailu. Um, to byl krátký exkurs k těm jiným omezením vlastnického práva, které uh, se vyskytují v celé řadě forem uh, v jednotlivých předpisech práva veřejného. A teď se již vrátíme opět k vyvlastnění, tak jak jsme si jej uh, definovali a vymezili v úvodu naší přednášky a věnujme se hmotně právní úpravě tohoto institutu. Co se týče ty tý hmotně právní úpravy, tak můžeme referovat o tom, že naše platná právní úprava, vyvlastňovací zákon, sám vyvlastňovací tituly neopravuje. Nemáme tedy žádnou kodifikaci vyvlastňovacích titulů, Nemáme žádný zákon, který by nám taxativním způsobem poskytoval výčet případů, ve kterých je možné vyvlastnit. Úprava je roztříštěná, je neharmonizovaná, jakákoliv unifikace absentuje. Jinými slovy, v psaném právu nenajdeme jeden paragraf, jedno ustanovení, které by nám obsahovalo výčet možnosti vyvlastnění od A po Z. Na to, abychom našli různé možnosti vyvlastnění, se musíme podívat do celé řady, do desítek jednotlivých právních předpisů, takzvané zvláštní části správního práva. To znamená do zákonu stavebního, energetického zákonu o elektronických komunikacích, horního zákona, lázeňského zákona a tak dále a tak dále. Ovšem, jedno je, respektive určité, určité charakterové rysy jsou pro všechny tyto vyvlastňovací neboli expropriační tituly jednotící. Jsou společné. Společným je to, že vyvlastňovací neboli expropriační titul svědčí vždy určitému subjektu, expropriantovi, který může být subjekt buď veřejného nebo soukromého práva. Tento expropriant je zde vymezen vždy buď explicitně, může jim být stát, územně samozprávní celek nebo držitel určité licence, osoba soukromého práva. Vyvlastňovací titul vždy vymezuje i charakter věcného práva, které má vzniknout, zaniknout nebo přejít na um, nového vlastníka v důsledku vyvlastnění. Podívejme se na několik případů nebo příkladů z platného práva. Zákon o státní památkové péči ve svém paragrafu 15 odstavec 4 3, říká, že zanedbávali vlastník nemovité kulturní památky, která není státním majetkem trvale své povinnosti a ohrožuje tím její zachování nebo užívali kulturní památku v rozporu s jejím kulturně-politickým významem, památkou, hodnotou nebo technickým stavem, může se ve společenském zájmu a nedojde-li k dohodě s vlastníkem o jejím prodeji státu výjimečně kulturní památka na návrh obecního úřadu obce z ročního působnosti rozhodnutí vyvlastňovacího úřadu vyvlastnit. Vidíme tady, že e, tohleto je velice dobrý příklad expropriačního neboli Vyvlastňovacího titulu. Je to vyvlastňovací titul, který říká, jaký je předmět vyvlastnění. To znamená, je to nemovitá kulturní památka. A zákon o státní památkové péči nám pak dále rozpracovává, co jsou konkrétně nemovité kulturní památky. Je tady vymezeno, k jaké formě vyvlastnění má dojít. To znamená, je zde předpokládána forma vyvlastnění ve formě odnětí stávajícího vlastnického práva a jeho přechodu na subjekt práva veřejného, na stát. Nepředpokládá se zde toliko omezení vlastnického práva, ku příkladu zřízení věcného břemene. A je tu výslovně řečeno, kdo podá návrh na takovéhle vyvlastnění. Jiným takovým klasickým e, vyvlastňovacím titulem je paragraf 170 e, stávajícího stavebního zákona ten říká, že k práva k pozemkům a stavbám potřebná pro skutečně staveb nebo jiných veřejně prospěšných opatření podle tohoto zákona lze odejmout nebo omezit, jsou-li vymezeny ve vydané územě plánovací dokumentaci. A pak vyjmenovává jednotlivé ty případy vidíme tady, že na rozdíl od toho prvního případu, od případu paragrafu 15 zákona o státní památkové péči, ten paragraf 170 stavebního zákona předpokládá jak odejmutí vlastnického práva, tak jeho omezení. A s ohledem na to, že se bavíme o vyvlastňovacím titulu, to znamená o velice radikálním nebo téměř nejradikálnějším zásahu do práva vlastnického, Uh, tak musíme vycházet z toho, že uh, je potřeba vždy uh, k realizaci vyvlastnění při, uh, m, přistupovat co nejšetrněji k vlastnickému právu stávajícího vlastníka. To znamená, uh, v případě, že to splňuje účel, je potřeba preferovat omezení vlastnického práva před jeho odnětím. Um, jsou zde vymezeny účely nebo ty všeužitečná díla, pokud bychom měli použít prvorepublikovou terminologii. Takovým klasickým všeužitečným dílem je veřejno-prospěšná stavba dopravní a technické infrastruktury, což je opět pojem, který nám stavební zákon ve svých úvodních ustanoveních definuje. Lze vyvlastnit taky za účelem veřejnoprospěšných opatření staveb a opatření k zajišťování obrany a bezpečnosti státu, respektive asanaci e, o zdravění území. O tom, kdo je expropriantem, vyvlastnitelem, paragraf 170 explicitně nereferuje, ale bude jim tím, kdo bude předmětné dílo realizovat. To znamená klasicky ten, kdo bude stavět dálnici nebo jinou, technickou infrastrukturu nebo ten, kdo bude realizovat jiná veřejnoprospešná opatření nebo stavby k zajišťování obrany státu. Paragraf 170 nám ve druhém odstavci ještě vymezuje druhý velice zajímavý, ale taky velice klasický titul k vyvlastnění, a to je přístup k pozemku nebo ke stavbě ten druhý odstavec paragrafu 180 nám říká, že právo k pozemku nebo ke stavě lze odejmout nebo omezi test k vytvoření podmínek pro nezbytný přístup řádné užívání stavby nebo přijet k pozemku nebo stavbě. To je expropriační titul, který klasicky byl aplikován za účelem Um, za účelem realizace soukromých práv soukromých subjektů. To znamená, expropriantem v tomto případě je v, uh, je klasicky pravidelně osoba soukromého práva. Jiným příkladem um, vyvlastňovacího titulu je paragraf 24 energetického zákona. Uh, který v odstavci čtvrté mi říká, že provozovatel přenosové soustavy je povinen zřídit věcné břemeno, umožňující využití cizí nemovitosti za účelem výstavby přenosové soustavy, to znamená ty části elektrizační soustavy, která vede pod vysokým napětím elektrickou energii z jejich zdrojů. Um, a v druhé části toho odstavci čtvrtého říká, že um, v případě, že vlastník předmětného pozemku není znám nebo určen, nebo protože je prokazatelně nedosažitelný nebo nečinný, nebo nedošlo dohodě s ním, jsou-li dány podmínky pro omezení vlastnického práva k pozemku nebo ke stave podle zvláštního právního předpisu, vydá příslušný vyvlastňovací úřad na návrh provozovatele rozhodnutí o zřízení věcného břemene, umožňujícího využití této nemovitosti. Vidíme, že na rozdíl od toho paragrafu 170 stavebního zákona, zde není dána možnost vyhlásení celého pozemku, což je logické, protože uh, ta zařízení přenosové soustavy nebudou mít za následek, že dosavadní pozemek již nebude moci být plně využitý. Budou tam toliko umístěny sloupy vysokého napětí. To znamená, ten paragraf 24 odstavec 4 lze e, aplikovat jenom za účelem vyvlastnění ve formě zřízení věcného břemene. To znamená, dosavadní vlastnické právo bude ponecháno, ale bude omezeno zřízení věcného břemene ve prospěch vyvlastnítele. vyvlastnitele. A paragraf 24 nám taky říká, kdo jenom může být vyvlastnitelem, tu osobu vyvlastnitele Explicitně pojmenovává, a to je provozovatel přenosové soustavy, to znamená jenom ten subjekt, který je držitelem licence na přenos elektrické energie, což je v, v naší realitě jenom společnost Cheps AS, to znamená jediný subjekt na území České republiky. Zákon o elektronických komunikacích a to je poslední příklad z, z roviny, ty zvláštní, zvláštní části správního práva, takže se neděste, že bych pokračoval výkladem dalších desítek a desítek právních předpisů. Ale ještě si řekněme něco o tom zákonu elektronických komunikací. Ten zákon o elektronických komunikacích taky předpokládá možnost vyvlastnění za účelem tentokrát realizace Veřejné komunikační sítě, e, taky předpokládá toliko možnost zřízení věcného břemene, ale tu možnost vyvlastnění nebo to právo podat návrh na vyvlastnění dává podnikateli zajišťujícímu veřejnou komunikační síť. To znamená abstraktně jakémukoliv e, subjektu, který se přihlásí u Českého telekomunikačního úřadu s tím, že bude zajišťovat veřejné komunikační sítě. Nejedná se teda v realitě jenom o jediný subjekt, tak jak to bylo v případě toho paragrafu 24 energetického zákona, ale může se jednat typově o celou řadu subjektů, které jsou nahlášeny u Českého telekomunikačního úřadu. Ale opět ten, zák ten vyvlastňovací titul, tak jak je v zákonu elektronických komunikací stanoven, uh, my velice pregnantně stanovuje, kdo může být vyvlastnitelem v tomto případě. Podívejme se ještě do občanského zákonníku, abychom si udělali tu spojku do práva občanského. Vy víte z předchozí výuky civilního práva, že i občanský zákonník v paragrafu Uh, 1243 v odstavci prvním referuje o vyvlastnění a konkrétně o tom, že právo stavby se nabývá smlouvou, vydržením nebo stanovili tak zákon rozhodnutím orgánu veřejné moci. Občanský zákonník tedy uh, explicitně předpokládá, že i právo stavby by mohlo vzniknout důsledku vyvlastňovacího nálezu. Jak jsme viděli v těch případech, které jsme si, nebo příklade, které jsme si dávali z platných právních úprav, žádná z těch platných právních úprav nám neumožňovala, nebo nepředpokládala, že by vyvlastňovací úřad omezil stávající vlastnické právo věcným právem ve formě práva stavby. Doposud v platném právu neexistuje takováhle úprava, která by nám, která by nám umožňovala vyvlastnění s tím, že by vzniklo právo stavby. Ovšem občanský zákonník tu možnost otevírá a je možné, že v budoucnu bude přijata taková právní úprava v rovině práva veřejného, která by umožňovala také vydání vyvlastňovacího nálezu, kterým by bylo zřízené právo stavby k předmětnému pozemku nebo ke stavbě. A zcela na závěr v poslední čtvrté části bychom si ještě měli něco málo říct o procesu, o expropriačním řízení, které vede k vydání vyvlastňovacího neboli expropriačního nálezu. Naše právní úprava, tak jak dnes existuje v České republice, se nám rozpadá do mm, celé řady právních předpisů. mluvíme tady o procesní úpravě. E, relativně komplexní procesní úpravu expropriačního řízení najdeme v zákoně 184 z roku 2006 o odnětí nebo omezení vlastnického práva k pozemku nebo ke stavbě. E, ovšem tato procesně právní úprava bude aplikovatelná jenom na ty případy, kdy bude omezováno vlastnické právo k nemovitým věcem, to znamená k pozemku nebo ke stavbám. Naše právní úprava zná taky případy expropriace movitých věcí. Zde se tato procesní úprava nebude primárně aplikovat. Úpravu movitých věcí, úpravu expropriace movitých věcí zakotvuje Třeba zákon 222 z roku 1999 do zajišťování obrany České republiky nebo některé jiné zákony. A pak tady máme ještě zákon 416 z roku 2009 o urychlení výstavby dopravní vodní a energetické infrastruktury, který je speciálním právním předpisem k zákonu 184 z roku 2006. Obsahuje některé speciální eh, normy které mají, které jsou prioritně použitelné jenom, k, jenom za účelem realizace určitých specifických v tom urychlovacím zákoně vymezených záměrů. My si detailně o aplikaci těchto právních předpisů budeme referovat v kurzu správní právo 4, který vás čeká v letním semestru a Tyto předpisy jsou taky uh, předepsány ke klauzurní práci a budeme s nimi pracovat uh, jak na přednáškách, tak na seminářích, které nás budou vést k tomu, abychom úspěšně klauzurní práci z předmětu správní právo absolvovali. A na tomto místě si řekneme jenom některé uh, teoretické základy, uh, které bychom měli znát ohledně expropriačního procesu. Prvním základem je, že vyvlastnění, respektive realizace expropriačního procesu má subsidiární charakter. K vyvlastňovacímu řízení má dojít jenom za předpokladu, že vyvlastnitel, to znamená subjekt oprávnění z vyvlastňovacího titulu, se neúspěšně pokoušel s vyvlastňovaným dohodnout soukromou právní cestou. A pokud si spamatujete na ty jednotlivé e, příklady těch vyvlastňovacích titulů, tak ty příklady explicitně referovaly o té nedohodě s vlastníkem. To znamená, ty expropriační tituly ještě jednou velice důrazně říkají, že k vyvlastnění má dojít jenom v případě nedohody. Jenom v případě, že s vlastníkem nedošlo soukromoprávní cestou k smluvnímu ujednání. To znamená, vyvlastnění je v našem právním režimu dneska koncipováno jako ultima ratio, jako nejzaší prostředek, jakým lze všeužitečné dílo realizovat. Zvláštní právní režim je stanoven pro ty případy, kdy je vlastník předmětného pozemku neznámý. To znamená, z katastru nemovitostí nelze vyčíst, kdo je vlastníkem. Máme tady napsán buď vlastník neznámý, anebo vlastník narozený v roce 1890, kde je velice malá pravděpodobnost, že ještě žije, a řadu jiných případů. To znamená, my objektivně nemůžeme zjistit, kdo je vlastníkem předmětné nemovité věci, anebo víme, kdo je vlastníkem předmětné nemovité věci, ale neznáme jeho pobyt, anebo se s ním nedaří komunikovat prostřednictvím postovního styku. Slovy zákona nepodařilo se mu doručit na známou adresu. Procesní úprava ve Vyvlastňovacím zákoně, to znamená v zákoně 184 z roku 2006, neobsahuje výčet vyvlastňovacích titulů. Jak jsme si to ukázali již na předchozích slajdech, tak ty vyvlastňovací tituly jsou vždy zakotveny, jsou vždy upraveny ve zvláštních právních předpisech. To znamená, zákon 186 z roku 2006 je v zásadě procesní úpravou, ale tu procesní úpravu lze aplikovat jenom tehdy, pokud eh, zvláštní právní úprava pro tu konkrétní skutečnost předpokládá eh, možnost vyvlastnění. V jiných případech procesní úpravu v zákoně 184 z roku 2006 aplikovat nelze. Podle našeho práva se vyvlastňovací řízení zahajuje jenom na žádost legitimované osoby, to znamená vyvlastnitele. Zapamatujme si tedy, že naše právní úprava nepředpokládá konvenčně, aby bylo vyvlastňovací řízení zahajováno ex officio. Vyvlastňovací řízení se vždycky zahajuje na žádost. To znamená, ten subjekt nebo ten orgán, který je aktivně legitimován podle vyvlastňovacího titulu, musí vždy primárně učinit krok k tomu, aby byla sjednána dohoda se současným vlastníkem a teprve v případě, že to sjednání dohody, Není možné, tak teprve tedy se aktivně obrací na správní orgán. Máme tady tedy tři entity, které na, tři centrální entity, které na vyvlastňovacím řízení participují. Je to vyvlastnitel, je to vyvlastňovaný a je to vyvlastňovací úřad. Vyvlastňovací úřad nikdy nezahajuje řízení ex ofo, nikdy z vlastního podnětu nezahájí vyvlastňovací řízení, nemá k tomu pravomoc. K zahájení může dojít vždycky jenom na základě podání žádosti ex to znamená vyvlastnitele. Současná právní úprava nám říká, že vyvlastňovacími úřady jsou buď obecní úřad obce s působností, na území hlavního města Prahy je to magistrát hlavního města Prahy, to znamená, nebudou to úřady jednotlivých městských částí, ale v první instanci to bude magistrát, anebo magistrát územně členěného statutárního města. Urychlovací zákon, to je zvláštní právní úprava, o které si ale budeme referovat ve větším detailu v letním semestru, předpokládá taky, že v některých případech by byl Prvním stupní příslušný krajský úřad. Ve srovnání s konvenční právní úpravou řádných opravných prostředků ve správním řízení, ve správním řádu, předpokládá procesní úprava ve vyvlastňovacím zákoně určité odchylky. Tyto odchylky směrují k nabývání právní moci, respektive vykonatelnosti. Procesní úprava zde rozlišuje dvě procesní situace. V případě, že odvolání směruje jenom proti některému z výroku o náhradě za odnětí vlastnického práva nebo omezení, to znamená, odvolatel nerozporuje tu skutečnost, že vlastnické právo je vyvlastněno, ale res, odvolává se jenom proti náhradě. Má odvolání jiný, jiné důsledky, než v případech, kdy se odvolává kromě jiného proti výroku odnětí nebo omezení vlastnického práva. V případě, že to odvolání směruje jenom proti výroku o náhradě, nemá takové odvolání ex lege odkladný účinek. A předmětné rozhodnutí se stává v okamžiku oznámení účastníků předběžně vykonatelným a nenapadené výroky nabývají právní moci. Ovšem, v případě, že odvolání směruje proti některému z výroků o odnětí nebo omezení vlastnického práva, má toto odvolání odkladný účinek i na ostatní výroky rozhodnutí. I zde platí, že odkladný účinek takového odvolání nelze vyloučit. Toliko k řádným upravným prostředkům, které jsou uh, zvláště upraveny v zákoně vyvlastnění a zcela na závěr této přednášky uh, si ještě musíme říct něco k soudnímu přeskumu. My jsme si úplně na úvod v té úvodní části, uh, kdy jsme se bavili o charakteru vyvlastňovacího nálezu řekli zajímavou věc a to, že expropriační nález rozhodnutí správního orgánu vyvlastňovacím řízení obsahuje jak výroky zakládající veřejná subjektivní práva, to znamená právo, které vzniká mezi adresátem a státem, tak obsahuje výroky zakládající soukromá subjektivní práva. To znamená právo mezi vyvlastnitelem a vyvlastňovaným. To znamená, vyvlastňovací nález je takovým výborným příkladem správního rozhodnutí, které e, zřizuje zakládá obě tyto skupiny práv. A s ohledem na to že podle naší současné úpravy přeskum správních rozhodnutí zakladajících veřejná subjektivní práva a práva občanská, práva civilní, probíhá v různých režimech přeskumu, tak i e, soudní přeskum vyvlastňovacích nálezů bude realizován v takzvaném duálním modelu. Různé výroky budou suditelné a přeskoumatelné podle dvou různých předpisů, výrok o odnětí nebo omezení vlastnického práva bude přeskoumatelný prostřednictvím žaloby proti rozhodnutí správního orgánu podle soudního řádu správního, zatímco výrok o náhradě uh, bude předmětem přeskumu podle uh, osaře, podle páté části občanského soudního řádu. Tento duální model přeskumu vyvlastňovacích nálezů si je potřeba zapamatovat. Je to velice dobrý příklad na to, jakým způsobem mohou být rozhodnutí správních orgánů podle současného veřejného práva předmětem přeskumu. A zcela na závěr je možné říct, že zákon o o urychlení výstavby, zákon 416 zde obsahuje zvláštní úpravu, vztahuje se jenom na určité vymezené, vymezené záměry a míří k tomu, aby lhůty pro podání k soudu byly razantně zkráceny a aby tyto vymezené stavební záměry byly, byly realizovány co nejdříve. Ale o těchto detailech, o těchto procesních, ale taky hmotně právních aspektech si budeme povídat v, dále v dalším semestru, což je současně pro všechny posluchače pozvánka k přednáškám a k seminářům do předmětu správní právo 4, která vás čeká v následujícím semestru. Na tomto místě bych vám jenom rád poděkoval, nejenom za pozornost při dnešní přednášce, ale taky za pozornost, kterou jste věnovali celému tomuto kurzu. Chci vám popřát hodně štěstí u postupové zkoušky a taky hezké svátky, hodně zdraví a úspěchů do nadcházejícího roku 2022. Děkuji vám a naschledanou.